Takže po vcelku dlouhý době zdravím solárníky, který zajímají tyhle ty baterky. Jo, leží tu minimálně týden s tím, že z dlouhou dobu byly krmený tady tím panílkem. A pak už jsem si jednoho dne řekl, že už mají asi dost. Vůbec nic jsem nezjišťoval, neřešil, prostě neměřil. Jo, jenom jsem je odpojil, prostě jsem tenhle ten kablík tady odsaď vypojil. A takhle už tady jsou druhý, třetí den. Úplně nejsem jistý, nechci vám kecat, tak budeme říkat radši druhý den. S tím, že teda je vidět, že mají všechny hladinu na max, nebo drtivá většina, tady ty jsou malinko pod, ale jinak všechny na max, takže předpokládám, že budou nabitý. Nevím, jak budu slyšet, fouká tu dost vítr, zase potvora. Já už to točím takhle na večer, sluníčko nám zapomalu zapadá, schovaný za těma stromama, kterými tady dělají neustále stín, což je ale fajn v létě, protože že hejc, tak jsem tady schovaný. Děti dneska měli klouzačku, klouzali na vodě. Ale já jsem vám chtěl teda ukázat, jak ty baterky se chovají, protože poslední dobou mi chodí dost dotazů. Jo, lidi mi píšou hlavně teda na mail, plus něco málo se řeší ještě i na kanále. Abychom se vrátili k té baterce. Připomenu, kdo to neviděl, nějaký předchozí díly. Tyhle těch 10 článků je poměrně starých, jo, nebyly v provozu minimálně několik let, jo, a typu 2 až 5. Nemám přesnou informaci, bohužel ten původní majitel mi nedal. S tím, že jsou to články NICD, nikl-kadmiový, tady je to vidět, jo, jsou to 120, KPMK, různý roky výroby, jo. Zase nějaká motorka okolo. 2.12, 11, 2.5, 11, 6, 2.2, 2.2, 2.10, 2.12, jo. Ty články jsem vůbec neřešil, jediný, který byl nějakým způsobem opravený, tak byl tenhle. Já vím, že se furt opakuju, ale prostě jak říkám, někdo to video nesleduje, vidí tohle jako poprvé. Takže tenhle ten jediný článek prostě by měl předtím 0,10 V nebo kolik, jo, úplně byl špatný. Takže jsme ho prošejkovali několikrát. Je o tom celý video, kdyby to někoho zajímalo, se to může najít. Jo, celý jsme ho vypláchli a od té doby prostě tu baterku já jsem tady zapojil, jednou, dvakrát jsem ji používal, to jsem točil video o tom vypouštění, zítra budeme snad vypouštět, jestli počasí dovolí, jo, ten bazén konečně. Dneska tady všichni sečou a podobně ty věci, když konečně je počasí. Já jsem to stihnul ještě pár dní před, takže teď už to dělat nemusím. No, ale chcem se podívat teda, jak ta baterka po těch letech nečinnosti je na tom, jo, protože dost lidí prozřelo, zjistilo, že jako investovat do baterie 100 000 je sice fajn, ale že tam ta návratnost je poměrně dost špatná, respektive skoro i mizivá, i když nevím, no, já to nechám na každém, ať se to propočítá, ale že vemu, že tyhle ty baterky jsem v úvozovkách dostal fakt zadarmo, těm baterkám, který mám už tam vevnitř, protože jsem dostal nějakých 130 článků a tam vevnitř mám 120, tohle je těch z posledních 10, tak podle mě jako za cenu 2000 všechny ty články těch 130 vůbec není špatných a ta návratnost je úplně někde jinde. Jo, věřím tomu, že já už mám dávno vrácený, protože je používám dnes a denně. Ale ať se podíváme, takže tamhle mám píchnuto, píchnu sem, mrkněte, nějakých 13,76, což je krásný, a to, že dva dny to stojí. Já bych mu každý ten článek zvlášť, ať máme nějakou představu. Jo. Tyhle ty byly docela dobrý už předtím. 1,36. Já si to musím naklazit vždycky do ruky. Tak. 1,36, 38 dokonce. Co tohle teda? Já jsem na blbě. 1,36, takže tahle ta, na tom bude trošku hůř, proto má vyšší to napětí. Ono vždycky když se nabíje, 1,39, 1,35, ta bude dobrá, 1,40 dokonce, tahle je na tom nejhůř, už si tak nějak vybavu, že byla špatná i předtím. 1,40, hodně podobný, ono jak tady fakt byly dlouho, tak se nakrmili opravdu pořádně, 1,38, 1,39, 1,37, tahle je hodně dobrá, jo, že se ještě nenakrmila, a tady ta vyšejkovaná, 1,32. Jo, nemyslím si, že by to bylo tím, že se zkratuje, ale naopak je to právě tím, že má větší kapacitu. Možná se pletu, jo, nemám bohužel jak to vyzkoušet, jedině, že bych ji nějak měřil samotnou. Zkusím se podívat na Alíku nebo na eBay, jestli najdu nějaký měřák, který by byl na samotnou baterku. Kdyby někoho něco napadlo, tak mi dejte
když tak do komentů jako radu, nebo odkaz, nebo prostě se mnou komunikujte. Jo, pokud by někoho napadlo, jak jednotlivý ty články změřit, jo, klidně nemám problém prostě na ně připojit zátěž a každý odměřit jednotlivě, kolik z něj dostaneme, jo, protože, jak říkám, spousta lidí teď ty louhovky řeší, protože opravdu se dají sehnat na tom sběrném dvoře nebo koupit někde za pár kaček, i když fakt se skáně blbě. Většinou spíš je to podpultovka od někde z Českých drah. Ale když to někoho napadne, dejte mi vědět, jakým způsobem by se to dalo změřit, zase ten vítr. A já vám to rád změřím, ukážu, vyzkoušíme si to, jo, protože i mě to zajímá, jo, když vám, že tahle baterka prostě nějakých 11 let stará, jo, nebo tahle prostě 21 let stará, tak mě by upřímně zajímalo, jaká ta kapacita se z nich může dostat, jo, prostě co z nich můžeme vytáhnout, jestli je to 50%, 80%, jo, nebo třeba jenom 30, klidně může být, jo, samozřejmě ve finále každý ten článek prostě je sám za sebe, když je složíme takhle do série, tak ta baterka se chová tak, že ten nejslabší článek určuje kapacitu všech, jo? To znamená, že když jeden se dostane na nulu, tak potom už to jde rychle dolů a záleží, co k tomu připojíme za měnič nebo za zátěž, která vlastně dokáže nějakým způsobem pracovat třeba i s tím, že se dostane pod nějaký napětí, jo? Když jsme říkali, že tady máme nějakých těch 13,7 nebo kolik to bylo, to ještě změřím jednou, jo, 13,76, takže nějaká kapacita tam určitě je a když to pustíme jakoby níž, že se dostaneme třeba na nějakých 9 voltů, jo, tak když to vydělíme těma 10, už je to 0,9 na každý ten článek, ale ono samozřejmě to může být o tom, že tenhle bude mít 1, tenhle bude mít 1,1, tenhle bude mít 0,5, jo, takže ono se to potom takhle rozdělí. A samozřejmě ten nejhorší článek vždycky degraduje celou tu baterku, protože o to rychleji sklesne to napětí. Jo? Ideální by byly takový střídače, který dokážou prostě s tím pracovat tak, že to připojíme a oni ty baterky vycucnou úplně do nuly, jo? Že prostě třeba ještě v 5 voltech, když ta celá baterka dá 5 voltů, tak ještě dokážou pracovat. Ale bohužel takovýhle měniče já neznám. Jo? Tenhle ten, co tady k tomu občas připojuju v těch jiných videích, tak ten zvládnul asi 9 něco. Což je docela slušný. No, koukám, že tady zase kecám už takovou dobu jenom o baterkách, tak se omlouvám, kdyby to někoho nebavilo, nikoho nenutím. Jinak jsem chtěl poděkovat ještě jednomu mému fanouškovi divákovi, Maxíkovi, který teda neváhal a nějakým způsobem měl podonatoval sám od sebe, aniž bych ho nutil nebo cokoliv řešil, prostě chtěl se odvděčit. Takže tomu chci takhle veřejně poděkovat, tímhle videem taky a budeme pokračovat dál. Díky, že koukáte a mějte se.